Jmenuji se Simona Majerová, jsem zpěvačka, skladatelka, textařka a lektorka zpěvu. Hudbě už se věnuji od malička. A tohle jsou moji miláčci, Falco a Fáma. Tyto koně mi provází celý život. Jsme spolu tak sehraní, i když mám zrakový handicap, tak mi pomáhají najít tu nejlepší cestu, pomáhají mi se orientovat v terénu. A jsou to takový mý průvodci a parťáci. Simona? No? Že jo? Simona. Martin. Čau. Ahoj. Tak jsme se našli. Čau, ahoj. Zdravím, ahoj. Martin, ahoj. Simča, ahoj. Čau. Simčo, prosím tě, já jsem slyšel, já se omlouvám, ale ty prej nevidíš, ty máš krásný velký modrý oči. A tvrdili mi, že nevidíš, jak to je s tím tvým handicapem. No, narodila jsem se s degenerací sítnic a já to vysvětluji, takže ty oči mám proto, abych viděla krásné věci. A je to právě docela zvláštní kombinace s těma koňma, ale my jsme se už za ty roky tak sehráli a já jim dala veškerou důvěru, že opravdu už máme tady nachozené cesty a jasně, známe to. Jasně. Já třeba osobně jsem se u koní narodil v podstatě. Takže já jsem neměl ani jakoby, nějaký právo volby, jestli koně jo, nebo ne. Já jsem prostě u nich odkojený, ale co ty jako ne? Jak jsi se k tomu dostala? Mě v podstatě, co jsem začala brát rozum, tak mě začaly neuvěřitelně přitahovat vůbec zvířata, koně a psy hlavně. A v roce 97 jsem se začala opravdu intenzivně učit jezdit a... Hezky, hezky. Já ti teda dobrý. Falka předám. Tak budeme ctít. Simčo, já už na koních jezdím opravdu dlouho, ale nikdy jsem nejel vlastně se zavřenýma očima. Mám takový nápad, že bychom si v podstatě, jakoby, že bych si zkusil tu tvoji roli. Ano. A že bych si zavázal oči a ty bys mě vedla. Máš mě na starosti. Hlavně Falkovi důvěřuj. Tobě. Můžeme vyrazit. No počkej. Čekám. Ty bláho, no. Tak to je mazec, jo. Já normálně najednou nemám vůbec rovnováhu, víš. Máš pocit závratě? No. Mm-hmm. Já ti mám fakt dojem, že on člověče cítí, že to poznají, něco to divně. Jo. Že ho najednou jako nevedu. Koně jsou strašně intuitivní zvířata. A už je to lepší, ne? Tak aspoň jsme ti mohli přinést novou zkušenost do tvýho jezdeckýho života. To teda, protože opravdu jako jsem u těch koní od malinka, ale tohle jsem teda v životě nezažil. Ne, no ono úplně ti ta hlava jakoby prostě musí jinak zapnout. Tyhle ty závratě... Bylo mi jakoby šoufl od žaludku, no a najednou vnímáš opravdu prostě toho koně úplně jinak. Protože se musíš, což já nerad teda, ale musíš se prostě spolehnout na to zvíře. No tak Simčo, já ti moc děkuju. Já taky moc děkuju, bylo to úžasný dopoledne. Děkuju moc. Děkuju moc.